Já teď filmuju, tancujte. Tak bílá pro? No, tak do? 6, žlutá. Žlutá pro? Budoucnu divoká, číža se dala jméno Julie. Julie, Julie, odkud se prý naďobnutá Julie. Chudák Julie, jestli u mě zdomácí. Tak Vojto, přestaň. Co dělat, co nedělat, kamarádi Julie. Oscara to nebaví, má prý vážné obavy, že mohou být slavnější. A pojď si s námi hrát a zpívat. A na druhou. Se s námi. Leštičkama zatočí. Se s nima denně potýká, nevíš, co je to zač, ten tvůj problém je rváč, vede se s tebou, dokud tě nechodí, zůstaň v pohodě, věci náhod. A šup. Takže na koho nevyšlo, tak půjde pryč, z kola ven. Tak ať se střihnou. Tak mě pozbuzuje. Nějakého favorita si tam najděte. A teď. No, jen došlo tohle. Tak. Když tak Naďo přines nějaký odměny.